Ahoj, já jsem Radek Landa, vítejte zpátky na mém kanále. Bystřejší už si všimli, mám nový studio, trošku jsem to tady doma pro vás upravil, koupil jsem si novou kameru, další čtvrtou, protože na doma vypadá úplně jinak, jak vypadají ty outdoorové kamery. Uvidíte mě tak, jak vypadám asi normálně. Nevím, jestli je to dobře nebo špatně, to posuďte sami, ale dneska se s váma chci podívat na dotace. Většina lidí bere dotace jako učiněný zlo. Já v tomhle případě vidím jako dobrou věc, protože nám to přispívá na udržitelné technologie, přispívá to k našemu lepšímu prostředí. Málo kdo totiž ví, že fosilní lobby dostalo mnohem větší dotace jak udržitelné technologie, fotovoltaika a elektromobily. V rámci G20 minulý rok 32 bilionů korun. To máte 32 tisíc miliard šlo na fosilní lobby. Já nevím, tohle lidem tolik nevadí, protože jim to novináři nepředhazujou. Když má být dotace na elektromobily, tak nám to všude vyskočí, aby jsme se mezi sebou neměli rádi, aby jsme si záviděli. Ale když to přináší peníze bohatým, tak to nevadí. Tak se na to pojďme podívat. Podíváme se teda na dotace takovým mým stylem. To, co jsem zjistil, to vám řeknu. Vyhrazuju si právo na chyby a na nějaké nepřesnosti. Nikdo to nemáme pořádně zjištěný. Já jsem se ptal účetní, ptal jsem se právníka, občas ho vidíte ve videích. Ten měl asi správný názor, ale já sám nevím, musíme se na to podívat. První, co bude asi stěžejní, je, kdo má nárok na dotaci. Já jsem si myslel, že to budou mít všichni podnikatelé, on je v tom trošku háček. Někdo z toho je vyčleněný, řekneme si, kdo nemá nárok na dotaci určitě, z jakého oboru a kdo zase nárok má. Já na to budu mít takhle tahák, je to opravdu hodně stránek, najdete to na stránkách Ministerstva průmyslu a obchodu, jsou už vypsané ty podmínky, můžete se na to podívat sami. Já vám je dám tady dolů jako odkaz, takže můžete si to rozkliknout, podívejte se sami, jak tomu budete rozumět. Budu moc rád, když mi napíšete do komentářů, jak tomu rozumíte vy, co jste zjistili, aby jsme opravdu věděli, jak to bude. Největší problém bych viděl asi v tom, že musíte být malým, středním nebo velkým podnikem. Ale co je to podnik, že jo? Tady toho bodu jsem se sám docela lekl, protože jsem z dotací počítal, že to bude pro všechny podnikatele, ale musíte si určit, jestli jste podnik. Já osobně podnikám jako ičař, mám na sebe odpočet, ale všechno na moje jméno. Nedal jsem si to jako SROčko nebo něco podobného, přijde mi to v podnikání takhle jako víc fair. Aby jsme si řekli, co teda podnik je, pro posouzení subjektu jako podniku není rozhodující status tohoto subjektu podle vnitrostátního práva. Takže je jedno, jak to máme tady v České republice, ty státy to musí mít podle nějakých pravidel Evropské unie, to určuje ten nějaký dvůr, tyjo, jak jsou tam právníci a všechno možný. Tam tam domlouvají právě takovýhle přípisy, aby jsme tomu nerozuměli, aby jsme tady měli 50 stránek a pak můžou mezi sebou se dohadovat, jestli to platí nebo ne. Ale jediným důležitým kritériem je to, zda subjekt vykonává hospodářskou činnost. Musíte si odpovědět, jestli vykonáváte hospodářskou činnost. Jestli jo, tak jste podnik. Dokonce nemusíte mít společnost nebo sám nemusíte podnikat za účelem zisku. Není to důležitý pro určení, jestli jste podnik. Nejdůležitější skutečnost pro vás teda bude, jestli poskytujete nebo nabízíte zboží a služby na trhu. Já, abych to pro vás přesně zjistil a taky pro sebe, napsal jsem na Ministerstvo průmyslu a obchodu a taky mi rychle odpověděli. Ale probíhalo to tím stylem, jakože hele, píše Landa, ono teda hodně lidí se ptalo, jestli jsou podnik nebo ne v té dotaci, tak jak to uděláme? No, nevím, hele, zeptej se Pepy. Pepo, prosím tě, ty jsi náš právník, mohl bys nám tady říct, jestli Landa je podnik nebo ne, poslal nám tady ičo všechny informace, potřebuje to vědět do videí. A proč bychom mu to jako měli sdělovat, že jo? Ať si to zjistí sám, ať si veme právníka, chce tady po nás 200 tisíc, tak ať se stará. OK, tak mu odpovíme. Dobrý, přišla mi odpověď v tom stylu, že no prostě opsaný tohle. Nebudu vás napínat, přišlo mi přední stránka, že jo, to, co jsem se ptal, tak oni mi odpovědí zase, musíte být malý podnik, střední podnik, to samé, co vám tady vysvětluju, tak mi přišlo zpátky. Já doufám, že to splňujeme, aby jsme se hledal, tak to nebudeme řešit, ale musíte být prostě podnik. Další body jsou vždycky takový, jakože musíte být zapsaný skutečný majitel, musíte mít oprávnění k podnikání na území České republiky, musíte být osobou, že jo, my se tady bavíme o tom, že to musí být podnik a pak další bod je, musíte být osobou, u níž poskytnutí podpory není v rozporu se zákonem. Ono, co se zebere zase jako osoba, že jo, je to pořád slovíčkaření. Mohli by nám to vysvětlit jednoduše, mohli by ty dotace dát, aby to bylo aspoň pro všechny podnikatele a nemuseli jsme to také rozlišovat. Dále teda musíte mít uzavřená dvě účetní
období, já nevím, no. Já tady to IČO mám rok a čtvrt, uzavřel jsem první období, ale nebyl celý. Teďkon uzavřu druhý, mám nárok příští rok nebo ne? Já si myslím, že jo, protože když ukončujete podnikání po roce a půl, tak máte jedno období, druhý období, kdy to ukončujete. Ale zase, nevím to. Jestli někdo víte, napište mi to dolů do komentářů, pomůže mi to, já to budu zkoušet, nebo budu muset počkat další rok. Takže další podmínka, musíte mít 2 roky to podnikání, ukončení období. Já ho mám takhle na rok. Dále teda nesmíte být v úpadku, nesmíte dlužit zaměstnancům, být v exekuci, v likvidaci. Tyhle podmínky, jako to bývá asi u všeho, tam toho najdete hodně, můžete projít sami, jak říkám, dole na odkaze. Když by vás něco trklo, napište mi to, ať víme všichni. Čtou pak dole lidi ty komentáře, tak ať si poradíme vzájemně. Další podmínkou je, že vozidlo musíte kupovat na úvěr. Nemůžete ho teda zaplatit celý. Uvidíme, jak přesně ty podmínky budou probíhat, jestli opravdu vy si vezmete 800 tisíc a třeba 300 tisíc si půjčíte a bude to takhle stačit. Já doufám, že jo, protože teď jsou docela vysoký úroky, pak se vám toto jich nevyplatí a většinu pobere banka, bohužel. Půjčovat si teda můžete na auta M1 až N2. U těch M1ček to musí být od 300 tisíc do 1,5 milionu. U N1, takže nákladních, těch nejmenších, je to od 300 tisíc do 2 milionů ceny toho auta nebo toho úvěru. Kategorie N2 do těch teda 4,25 tuny, tam můžete brát od 300 tisíc až do 2,5 milionů korun. Tohle je teda výše úvěru, který vy si na to můžete vzít. Potom výše zaručovaného úvěru u nabíječek, pokud vás to zajímalo, když bude někdo budovat, na ACčkou je to do 100 tisíc, na DCčko do 40 kW 250 tisíc a pak na ty 40 maximálně a vejš teda maximálně 400 tisíc korun. Nejvíc vás bude si zajímat, kolik dostanete příspěvek. U M1 je to 200 tisíc korun na jedno vozidlo. Můžete jich mít víc, pak v součtu tam je zase limit, ale to asi nepřekročíme. Potom je to N1, tam můžete 250 tisíc korun. A u toho největšího nákladního N2, ale musíte se držet zase do těch 4,25 tuny, to bude 300 tisíc korun. Tady se mi zdá zvláštní, že těch 4,25 na to jsme čekali jako jediný vozidlo. Tady všechno trvá, než se to určí. Elektromobily smějí být i u osobních těžší, takže budou potom do 4,25 podle mě, ale zase to tady ještě nemáme, v některých zemích už to je. Délka ručení nesmí přesáhnout 5 let a výše úvěru může být do 70% té jistiny. Tohle vám zaručuje NRB, myslím, že to je Národní rozvojová banka, když tak mě opravte, říkám bacha na nepřesnosti u mě. Prostě snažím se vám tady předat informace, které zatím vím, pak to třeba probereme dopodrobna a koukneme si, jestli budu třeba brát já na auto a jak jsem dopadl. U těch vozidel se jedná teda o bateriový auta, jak máme elektromobily, ale taky o vodíkový elektrický vozidla. Pak teda ještě nabíječky, aby jsme si to upřesnili. Určitě to nebudete brát na spalovák. Jak jsem říkal, dotovaly se různé věci, dotovalo se uhlí, dotovalo se fosilní palivo. Mně to nedává smysl, musíme tady v tom pokročit. A myslím si, že když to můžeme platit na to fosilní lobby, proč bychom to neplatili na něco udržitelného, co tady s náma bude ještě dlouho? Co já osobně chválím, tak je, že vozidlo musí být sice nové, ale bere se tak i vozidlo do půl roku stáří a je to 6000 km. Nějaký předváděčky, bude možnost různých skladovek a tak, dosáhnete na to, bude to levnější, to se mi líbí. Vozidlo nebo nabíječky nesmíte po nakoupení 24 měsíců prodat, což si myslím, že je rozumný, 2 roky úplně v pohodě. Dostane se aspoň víc vojetejch aut mezi lidi. Mě docela mrzí, že třeba i ministr se vyjádřil tak, že lidi jako fyzické osoby, které normálně jsou zaměstnaný, tak nový auta nekupujou. Proč je nekupujou? Protože to stojí hodně peněz. Tady třeba, kdyby měli dotaci, tak by je to taky nějak přesvědčilo. A myslím si, že by byli rádi za to, že se můžou rozhodnout. Pokud to nechtějí, nevadí, ale dejte jim tu možnost, že jo? Co bych úplně nepochválil, je, že nesmíte poskytovat určitý služby. Jedná se o třeba zbrojaře, o kasína, herny a další. Já předtím, co jsem koukal, tak jsem tam viděl i finanční služby, což by mi přišlo úplně divný. A když děláte realitní služby, takže zrovna u realitáků, který hodně jezdí, si myslím, že dává velký smysl elektromobil. Teď už jsem to tam neviděl, doufám, že to tam není. Když tak mi napište do komentářů, jestli jsem to přehlídl a na koho se to nevztahuje. A třeba jestli máte zrovna vy nárok na tu dotaci, jestli ji využijete. Já bych řekl, že teď elektromobily budou opravdu sexy pro podnikatele. Když jste odpočtář, dostanete ještě tuhle dotaci. Budou to strašně zajímavé ceny na výborný auta.
Já díky moc za sledování videa, poraďte mi, jak to vypadá tady se studiem, teď je tady červená vzadu a takovýhle teplejší barvy, nemyslím jako teplejší jako to, ale příjemnější barvy, protože máme Vánoce. Potom to budu měnit třeba na modrou, zelenou, tak mi poraďte do komentářů, jak to tady má vypadat. Trošku se peru se zvukem, zase když to připojím na tady tu kameru, tak to není takový jako na těch outdoorových. Budu se snažit to zlepšit, díky moc za odběr a like a uvidíme se příště. Čau.